Takže jsme v lobby hotelu Marriott, což je mrakodrap, křižovatce Broadway a Times Square. Je to už skoro, no, tak 1¾ roku, co jsme tu seděli naposled, na podzim roku 1991. Tehdy jsme v New Yorku absolvovali dva koncerty, jeden z nich byl v CBGB. Tehdy jsme se měli v sobotu objevit znova. Co, proč? No, protože nám to dohodli. Love.